Vrátím se k událostem, které se zde v těchto místech odehrály. Nacházíme se v časech po pražské defenestraci po 23. květnu roku 1618, kdy Slavata Martinic letěli z okén Pražského hradu a stavovská šlechta se otevřeně postavila proti císaři Ferdinandovi II. Válečné události na sebe nenechaly dlouho čekat. Obě dvě strany horečně zbrojí, doplňují stavy vojsk, munice a zbroje. V létě toho roku se zatím nic podstatného neděje. Dochází jen k obležení Českých Budějovic a města Plzně. Ta válka je poziční, netrpělivá a nervózní. V prosinci toho roku, nebo roku předtím, se sbírá zavídní vojsko. V srpnu roku 1618 táhne císařský generál Dampierre k Lanštejnu, překračuje české hranice, překračuje hranice Českého království. Usazuje se v Nové Bystřici a pokouší se schodu dobít Jindřichův Hradec. To se mu ovšem nedaří, protože město je dobře bráněno a sám Dampierre nemá dělostřelce. Pokročuje tedy dál na počátky, dochází k Pelhřimovu. Z Pelhřimova si dělá vlastní základnu, ovšem o několik dní později je nucen postoupit k hlavní císařské armádě, která se skoncentrovala u města Čáslav. Po tomto spojení těchto dvou proudů císařských armád k ním přichází stavovská armáda, vedená Jindřichem Matyášem z Turnu a Jindřichem Hohenlohem. U Čáslavy dochází jen k ostřelování. Nikdo se nechce odhodlat z obou zúčastněných stran k regulární bitvě. Proto císařští žádají o dispozice císaři a ten radí k ústupu. Takže tedy císařská armáda se zpět stahuje k Pelhřimovu. Je pronásledována armádou stavů. Zatímco císařská armáda se hodlá zdržet v Pelhřimově delší čas, tak kde si staví i okopy a usazují se ve městě a v okolí, tak stavové to mají za to, že je to pouze krátká zastávka. Proto zastavují u Bořetic nedaleko Hořebníka a ležení téměř žádné opevněné nebudují. Ovšem mají ho zabezpečené velice silným kordonem přesunutých stráží, jak pěších, tak jezdeckých. Tomuto vojsku se daří dělat jednotlivé výpady. Navzájem se napadají, jak stavové, tak císařští. Tento konflikt začíná 23. září a bude trvat až do 4. listopadu roku 1618. Nutno říci, že se zde potkávají obě dvě velmi silné a plné armády. Na straně císařské je to 13 až 15 tisíc mužů, na straně stavů je to 12 tisíc vojáků. Ovšem stavy císařských se snižují jak jednak gerilovou válkou, tak těmi nemocemi o 3 tisíce mužů, takže síly se záhy vyrovnají. Císařští napadají a provádí neustálé malé boje s armádou českých stavů. Celé okolí je poseto neustálými přepady a potyčkami. Obě strany se však v řádné bitvě neustále vyhýbají. Jednak je to strach z prohrané bitvy, ale hlavně terén, který zde není vhodný pro rozvinutí taktiky tehdejšího boje. Ovšem mezi Pelhřimovem a Hořebníkem leží obě dvě armády v plné bojové síle. Pojďme se tedy v ději vrátit do kousek zpět. Císařští se stahují od Čáslavy a obsazují jeden opěrný bod za druhým. Ledeč, Světlou, Zruč, Lipnici a všude zanechávají svoji posádku. Najednou se objevují i před Červenou Řečicí, která je stále obsazena posádkou Jana staršího z Říčan, který jako krajský komisař stavovského direktora uprchl před císařskými do Prahy a své panství tak nechal bez podpory a ochrany. Na pospas válečným událostem. Thank you.
Generál Dampier se zjevuje před zdmi řečického zámku. Staví se před zdi a posílá jim tento vzkaz. Vojáci, mluví k vám velitel jeho císařské milosti Ferdinanda II. Z boží milosti vůle císaře římského, krále uherského, českého a chorvatského, arcivévody rakouského a vévody štýrského. Byl jsem pověřen potlačením ohavné rebelie, které se proradní stavové dopustili na našem pánu. Vydejte proto zámek řečický, nebo bude s vámi zacházeno během vojenským a propadnete hrdlu. Pokud se vzdáte, bude vám umožněn volný odchod se zbraněmi, prapory, bubny a všemi osobními věcmi. Odpověď na sebe nenechá dlouho čekat. Osamocená posádka na zámku se nemá důvod bránit. Pan Jan starší z Říčan jako člen direktoria uprchl do Prahy. Není tedy důvod odporovat převaze tak silného vojska. Proto zdejší velitel vydává tuto pevnost na takzvaný akord. To znamená s bubnem, rozvinutým praporem a se všemi zbraněmi a osobními věcmi. Na důkaz, že se vzdává, odevzdá Henri Duvalovi de Dampierre svůj kord. Generál Dampierre podle dohody vojáky propouští. Generál Dampierre zde dosazuje svou posádku, což se později ukáže jako velice prozíravá věc, protože sám využije zdejší hradeb. Císařští tedy táhnou dál k Pelhřimovu. Jízda se usazuje v městě, pěchota v okolí. Budují si opevněné pozice, vykopávají příkopy, jejich ležení je hrazeno hliněnými hradbami do velikosti píky, tedy do těch 6 metrů. Jejich ležení je velice dobře opevněné. Ovšem za císařskými táhnou stavové, vedeni Matyášem z Turnu a Jindřím Friedrichem von Hohenlohe. Zastavují se nedaleko u Hořebníka. U Bořetic. Ovšem, myslí si, že tato vojenská zastávka je krátkodobá. Proto opevnění nevykopávají, pouze rozloží tábor, který zabezpečí silným kordonem přesunutých stráží. Se chystá do svých pozic a snaží se zajistit průzkum místa.
průzkum, kde se nachází jejich protivník. Zatím neví, kde se ukryli. Později zjišťují, že se zakopali v Pelhřimově. Jsou tedy nedaleko od sebe. Ovšem, obě dvě strany nechtějí riskovat velikou bitvu, protože vojenská štěstěna se může neočekávaně naklonit na opačnou stranu, než si právě přejete. Proto se vymezují jen na krátké průzkumy a na zásobování svojí armády. Ovšem, to samé dělají i císařští. Z jejich ležení se vydává skupina vojáků na průzkum. Ovšem stavové ti mezi tím vezmou svoje zásoby. Císařští spatřují stavovský oddíl, který zrekvidoval v nedalekém městě jídlo pro vojáky a napadají jej. Císařští poberou stavům jejich zásoby a vítězně se vrací do svého ležení. Byl to malý úspěch, ale důležitý kamínek do celé mozaiky. Protože je to na dennodenním pořádku. Tyto dvě armády tady budou proti sobě ležet celých 6 týdnů. Vzájemně se budou napadat, pobíjet si vojáky, brát si zajatce a neustále se tak znervozňovat.